Haló! No, Jak se vám to stalo? no, koupil jsem si mobilní telefon. No a? V kuchyni mi nešel signál. Tak jsem vylez na střechu. Proč já jsem se nestal prohrabovačem popelnic? Prohrabovat popelnice a hrát golf může začít v každém věku. Škoda, že nejste gynekolog. Dávej bacha. Ať si ho neustříhneš. Záchranná služba Hradiště 1950. Kde voní chmel a slad, tam jednou umřu rád. No, jenom abyste nám neumřel tady, pane profesore. Řekl byste, že vypadám jako Mick Jagger? Mick Jagger? Kdo to je? Čím to, že teď ty holky mají tak pěkně vymodelované prdelky? Prdelky mají pěkný, ale co se týká poezie, žádný pokrok. Jo, básnici to nevytrhnou. Co tu děláte? Já jsem tady, prosím, jenom na návštěvě. Všim si vůbec, že je zrzavá. A jsem barvoslepý, ne? A představ si, že se mě udělal hemeroid. Co kde? No kde asi? Tam ne. Polož mi ruku do klína a zavři oči. Někdy tak všechno začíná a někdy končí. A přijďte zas! Polož mi ruku do klína a zavři oči. Někdy tak všechno začíná a někdy končí. Láska je jako spodní voda, sotva se objeví, tak zmizí. Láska je po i nepohoda, buď s ženou vlastní nebo s cizí.